Takže vážení a milí, já vás tady vítám, omlouvám se, že moc jsme to nemám náladu, nebo ne přímo náladu, ale minulé byly dozvuky, dneska nevím, co mě čeká a konečně to bude mluvený. Pokud to půjde, budu hrát na ovladači, pokud to nepůjde, budu hrát normálně na klávesnici. A co nás čeká a nemene, další mise je mne. Snad s tím nebudou nějaké problémy. Takže podle tebe jsem Krysa. Prdni si. Jak je to šestý nebo pátý díl? Teďka přesně nevím. Ať už je mrtvé, jo. Všechno bylo marné. Když se milovali a ona mu rozbije ciferník, to je dobré. Takže náš cíl je Hades, který chce zničit celý svět, co chápu. A uvrhnout ho do temnoty. Já pracuji pro Atlas, jako on pracuje. 50 000 mrtvých, generále. Operace na území bez souhlasu kongresu vyšlo o vojenský čin. Já jsem dal povolení, já jsem tady král. No. Stříhat to nebudu. Manhunt. A já už mám některé věci aktivované, samozřejmě další upgradey dojdou časem. A kde se to nacházím vůbec nevím, tak... O, my máme rande. Spojka je blízko, značte ji. No, tak koukám, že to nějak nejde, no. Nechce se tam. Nastaveně. Ovládání. Obnovit to vládač. No, já bych to musel nastavit, tak to zkusím příště. Jo, kde je cíl? Spojení navázáno. Tak, budeme skenovat, jo. Rozkus. Jo, hledat to. Takže hledáme. A? Tamhle je? Ne. To není ono. Věk V. Jo, takhle, já jsem napíchlej. To bude on. Hned na podruhý je to dobrý, co? To je naše vstupenka, bravo je na cestě. Bravíčko tady kupujou. Tak jo. Jistě, určitě vám nemusím připomínat, jak je důležitá je tato mise. Druhou šanci nemáme. Takže musíme ho dostihnout.
A zabít ho, aby ho nikdo neviděl. Počkej! Jdeme ze zadu, nebo? Jo, ty běž ze zadu, já ho mám následovat. Sledovat. Já bych to vzal po těch schodech, ale... Když to nejde... Nezmizel cíl. O, bude veselo. Zmizte odsud, bravo, zabijte toho strážníka. A toto luplo. Jau, vajs. Dobrou noc, kámo. Konečně můžu se pohybovat, ale běhat nemůžu. To nějakou novou hračku. Jsem na místě. Běž dovnitř, prdelko. Ty krásu, co to je za zbraně? Stůj chvilku. Nice. To bylo trošku blbě, ale nevadí. Okay, nemáte něco dobrýho u sebe, ne? Ah, byl jsem rychlejší holka. Není vás tam víc. Skrýš je vyčištěná, jdeme dál. Auto nakládá. Takhle se uklízí. Co to mají dobrýho? Máme tu ruku. Jsem na ní úplně zapomněl. Co je připraveno. Počkejte na osu. Jej! To chci sledovat. Je tamhle. Mám ho zabít. Jo, nemůžu ho zabít. Deaktivovat. Co? Vyhni si. Co? Likviduj vojáky při dodávce a... Ty krásu, tak to bylo rychlý. Aha. Při zábradlí. Ja. Fuj, to bylo těsný. Kde seš? Ne! Jo. Počkej, to jsou tady ty dva tím pádem. Já bych nemůžel zastřelit tam na toho. Alfa, vidíme to. Jdeme dovnitř. Tam ještě jeden. Já ho mohu střelit do boty, že jo? A tady se bude i plavat. Má problémy. Už nemá problémy. Problém vyřešen. No tak, nebuď zprostý. No jo. Já nevím, koho mám teďka zlikvidovat přímo. Nice.
bazén zabezpečený. Alpha in position. Placing them in charge. Copy that, Alpha. Mitchell, swing around and cover the blast. Dva pokroky pro klasy. 30 sekund. Na co? A pojď, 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 pojď. Jak zajíc. Já nemůžu střílet. Ne! Ty škody. Dobře, dobře, dobře. Takže ty nahoře můžu sundat, ty jsou úplně v pohodě. Do zadečku. Nejdu. Jo, mám obletět budovu. Vaši, půjdete jako první. Zaleč, zapoza. No tak. A měl jít asi na pravou stranu. Jsem na místě. Chudák. Proklesně to co? Stěny nebo co? Já už není daleko. Nevím, co jsem udělal, ale... Další mají problémy. Super. All stations be advised. It looks as though Hades is starting the meeting. Roger that, Prophet. Tenhle by neměl být vidět. Copy that. Wasp, you've been spotted. Abort the mission. I repeat, abort the mission. Zabil se. A zase jsem je nezabil, všecky. Roger that, Prophet. Ach jo. Nesmíte zmeškat velké finále. Dveří Alfa můžeš se spustit alarm. Alarm? Mám střílet do tohohle. Jo. Co mám udělat? Počkej. To asi takhle. Všechno naskriptovaný. Rukojmi nechnete HDS-a. Oni mají rukojmi? A jo, va. Jo, jo. A já si musím nejdřív naplánovat, abych na ně všecky viděl, že? Koho mám zabít, Hadese? Já zkusím zabít tohohle. No tak, trefil si nesprávný cíl. Aha, to je trošku fail. Nestřílej, dokud ti nedám pokyn. To nám stačí. Já ho chci zabít. Zastřelit. Všichni ruce dolů. To není Hades. A je. No tak to s tím jsem nepočítal. Ohlašte se.
To byla past. No tak pojď, pojď. Kde jsou ty další? Wow. Jo jo, já se snažím. Ale oni zalejzaj. No tak, gibonci. Kde jsou? Oni ujíždějí, že jo? A já tam nemůžu. Počkej, trefím tě tam. Nemáš hlavu. Tady je jedna. No tak. Já jsem nechal zemřít gibonce, no to je dobrý. Znova. Kde jsou? Lepší pozici, prosím. Ty vole! Blíží se rakety. No, a jsem down zase, že jo? Nebo to zvládli? No nevím, co se stalo, musíme jít pomoct. No tak dělej. Pojď, dej mi ty hračky všecky a můžeme jít. A já chci běžet, ale víš to, holka. Ne, nechci lehat. Ona může utíkat, já ne? Kde seš? Co to bylo? No tak, lehni, kámo. Tak, hodnej kluk. Au. Já nevidím na něj. Dobrý, další dole. Můžeš jít? Došly náboje, to je fakt pakárna. Počkej, já chci jeho zbraň. Má něco lepšího, nemá. A ty? Stlačka. Tam z toho tlačky, já už můžu běžet konečně. Vypadni, civilé. Bero, blíží se k vám. Ne! No tak, civilé! Já tam nemůžu? Nebo co? Jdeme. Hej, logo. Můžu vám tam hodit třeba granát? Hodnej kluk. Kde jsou další? Narazili jsme na odpor. Musíme to tady vyčistit. No tak běž. Au. Byl jsem moc blízko, škoda. Vypadalo to zajímavě. Ach jo. Můžeš zabít civila. No sere. Tlačky, máčky. Vem si, dobrou chuť. Je, granaty. Ale, kde jsi to vzal? Hodnej kluk. Je, špatný cíl. No tak, počkej. Já nechcu. Oh, co je tohle? Granát. Dostal.
Mám ještě jeden. Dobrou. Mějte se. Zpátky oknem, zpátky. Tak, super. Kde jsou? No co ty tam děláš? No, trčit! Safety. Já bych potřeboval lepší ukryt, jako. Máme dole jsou taky. Počkej, já na někem, já jsem na něm stál, to je taky vtipné. Tak znova. Zajíci. Já mám kontakt, radio. Ty vole, tak už zemřeš. No, hodnej kluk. Izoldo! Do hlavy, pěkně. Běž tam. No tak, kur, domácí. Vajíce dává, vypadni, já jsem se tu bugnul. Pomoc. Fuj. Já už nemám náboje do tohohle. Ne. Zase to vyměním, to je jasný. Takže, kde jsou? Zase stojíš v granátu, do prčic! Poli. V čistém poli, studánečka. To nemá náboje tohle už. Ne! Dobře, dva za sebou. Já jsou dole, že jo? Já ho nevidím, nahoře je jeden. Dobrá, neplejce mi dostřel. Já ve okně vidím. Tak. Hezky opatrně, už to nechci sfailovat, ale může se stát cokoliv, že? No, kde se tam berete? Já nemám. Vypadni! Nemám zbraně. Dobře, už něco máme dobrýho. Stará dobrá puška, ne? Počkám. Tohle si nechám. Ne, nebo jo, nechám si to. Co ty tady pobíváš jak splašený kohout? To je brokovnice? Nebo brokolice? Je to prčic. Wow! Hoši! Já nemám granát. Nechcete prachy? Zadarmo. Tak to není brokolice. Kde seš? Ještě pořád tam holka bude řvát. Jo, dobrý, já vím, že je ve okně, ale co s tím mám dělat, když po mně tady šijou? Budu tady nebo zase od začátku? Ne, dobrý. Jo, vyndej. Ty vole, už umři. Kde seš? No. RPG. Já ho nevidím, ale... Já tady má hlavu. Už neutečeš, kámo. Kde jsou? Že by to bylo čistý. No, skoro. Mitchell, open the door.
To má otevřené nebojíčko. Tak. Nakonec jsem to zvládnul až semka. Tady jdu za tebou. Máme tu kontakt na zvonici. Počkej, já nevidím přes ten pitomej obráz. Co? Co bylo do... Jo, doplním si munici, no. Já chtěl, že řeknu dohodím, ale... Jo, jo, co s tím odstřelovačem? Wow. Ty kraso. Kde je? Ty krásy. Tak to nebude jednoduchý. Upaluj holka. Wow. Jsme doma, vítejte doma. Takhle bych to nejumpnul, ale oni mají ty boosty, že jo. Běžte dolů všici, dělej, vypadni, nezdržuj. No tak. Co to bylo zase? No a co mám dělat? Teďka jsem nečet. Počkej. Vyvin tlak na ostřele, aby ona mohla projít. No to se ti to řekne, řezníku. Tak, stačí ti to? Já ho zabil na takovou dálku? Jsem dobrý frajer. No už jdu. Aha, nezabil. Ha. Tak utíkej. Ty krásu, co to má za zbraň. No už běžím, okay. Neboj. Všecko dopadne i s banánem, dobře. Děláš prdy, preču ne. To se nedá sundat, no proto. Musím být opatrnej. Jeden down. Další down. Jsou. Drony nějak nemusím, no, koukám. Ty vole! A co se děl... co asi dělám? Počkej, ty jsi to měl dostat. A to je všecko? Uf. Musíme mi dát snipera! Ty kráso! Já se teďka s tím. Dovnitř, OK. Ale utíkej. Přes recepci. Vidím. Vidí Riverse. Dobře. Kurňa, kde je ten Rivers? Zase droni. Že jo. Pojď. Já na něj nevidím, na ty ostatní. Ty krásu, od vás tu je. No. A jak na střelnici? Dva, jednou ranou. Máš tam Stranger, jo. Drony jsou zničení, choď, co? No, běžím pro něj, no ale nejdřív jsem se tady vyhnout. Můžeš to rozbít. Jo, dobrý, padne kluk. Pojď! Tak utíkej ale. Co? Počkej. RPG? Nice, tak pojď kámo, máš to za sebou. Dobrou noc, tak, super. Dostal si ho. Šmejt jeden. Bravo, Hadesu v kovboji. Rozumím, bravo, už jde do čela. Pojďme, kde jsi zase? No, musím dolů. Jo, ty pořád makecáváš.
Všechny ty věci. Máte Hadesu v konvoj. Jo, jasně. Za chvilku budeme střílet na tvrdo. Co? Kde seš? Nastražit, co mám? Past? Vždycky pryč. Počkám na tvůj signál, odpálím to, neboj se. Jenom jedno. Já myslím, že to udělá všecko. Abych měl klid. Co to je? Haha, dobrou noc. Ani ne, křídla nemají. Hele, to je dobrý tohle. Kde jsou ty další? Au! To jsem teda podělal. Trošku. No tak. Nemohl to přebít rychlejc. Teď už tam googlej nebude, že jo? Wow, zase blbost. Počkej, holka. Brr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 r
Lehni a zůstaň. Počkej, jo, hát, ty nejseš můj. No tak, pojď, pojď. Ty vylez. Já si to vzít nemusím, ale... Dobrý. Dobrý. To by šlo. Tamhle na balkoně je další, tak pojď. Zůstaň ležet a nevstávej. Hele, tohle je brokolice? Jo. Co je tohle? Nevidím, ale asi bych si měl nechat tamto, co jsem měl. Kde jsou? Ty vlastně tam nedoletí, to tam nedoletí. Jelej! Odkud ještě ze zhora, že jo? Počkej! Ne! Zalez tam! Víc nábojů nemám, jo. Aha. Paráda. Tak kde pak jsou další? Jej, to byl můj, že jo? Au! Ne! Ne! Proč to nestih? Dobře. Dole si doplním náboje. A budu jak krysa z baráku. Co ty tady šmajdáš? No, tak to nebyl můj, dobře. Zdravstvuj tě. Už lehni, no, hodnej kluk. Tam máme běžet. Ulice je vyčištěná, aha. Dobře. Sorry, Mitchell, I'll cover. Kryju tě, jo. Otevřeme auto. Zas tam nebude Hades, ne? Mitchell, look out. Pozor. To je neprůstřelný. Co s tím mám dělat? Takhle mě zaparkovat. Co mám dělat? Vy tě ubije. Hej mu, kopně ho do vajec.
No tak. Rečko! Ty kráso, ještě že to byla plastová ruka. Tak. Jeden hodný kluk. Dárce krve. No, nemáš za co, pojedem na véču. Vidíte toho pindoura na té soše? Ještě řekni, že to není on, že to je dalším. Atrapa. Nebudou se líbat. Hades je zabitý, opakujem, Hades je mrtvý. Co? On ví, Iron. Jo. To je něco jako vítězství, prohra, nebo? Irons, nevím, co je Irons. Co to může být? Co vy na to? Takže dostal jsem achievement. A já se ještě podívám na vylepšení, ne? Jo, tak nepodívám. Tak to je všecko.